Typ člověka, co ti vrazí kudlu do zad a ještě tě nechá zatknout za nepovolený držení zbraně. Ale střed města byl vždycky italský a já ho nenechám nějakým zatraceným židáčkům. Nebojte se, pán Valenty, to máme pod palcem. Jak dlouho jsi v Americe, Diego? 3 roky, pane, prečo? Tak už se nauč pořádně anglicky. Kdo má furt poslouchat, to je šišlání. A teď už neruš, bude vystupovat Dolly. Jsou snad bílý. No ale tyhle jsou černý.
Prosím tě, nekece, ještě v životě jsem neslyšela o černých perlách. To, že jsi o něčem neslyšela, ještě neznamená, že to neexistuje. Takže ty si o mě myslíš, že jsem nějaká husa. Tyhle ty jsou tutově ze zkažených ústřic. Těm perlám nic není. Černý perly jsou děsně vzácný. Černý perly prostě musí být černý. Nebuď na mě zlá. Vždyť víš, že tě miluju. No. Kdybys mě tak miloval, nenecháš mě tu mořit jako řadovou tanečnici. Já chci být herečka, pak mám ohromný talent. Budeš herečka, Poťák. Velká herečka. To ti slibuju. Ale teď se hezky převléč. A zajedem si někam na večeři. No dobře, ale jedině do toho kotní klubu. Tam budeš jít. Ahoj, Davide. Žiljene, Marksi, pokud zase chceš, abych něco měnil ve své hře, tak máš smůlu. Autor jsem já a nezměním ani slovo. Nezaprodám se komerčním trendům. Hádám se snad s tebou. Tvá hra je dobrá, je ze života, má hloubku. Divadlo musí diváka nejen pobavit, ale promluvit i k jeho duši. Hele, tohle není žádná intelektuálská kavárna někde v Greenwich Village. Tohle je Broadway. Ale věříš mojí hře? No, co tě na to mám říct? Nemáš za sebou žádný velký zkušenosti, nemáme pro tu hru režiséra a schánět na něco takového peníze. Režírovat budu sám. Nechci vidět svou hru zase zničenou. Minulé dva scénáře slibovali kolosální úspěch. A já musel sedět na zadku a koukat, jak herci przní moje dialogy. A režisér pak dodělal zbytek. No jo, já vím, to jste vy umělci. Ale zavolal jsem tě proto, že mám skvělou zprávu. Máme praši, tu hru zmákneme. Co, fakt? Jeden pracháč na sebe vezme finance. Mluvil se s ním včera večer v Cotton Clubu. Má jen jednu takovou malinkatou podmínku. Musíme dát roli jeho milence. Ještě v ničem nehrála, ale chci z ní udělat hvězdu. Nejsi ty cvok? To mám dát tu hlavní roli nějakému amatérovi. Hlavní roli sponzorovi a holce? Řekl jsem hlavní, já řekl roli, part. Třeba doktorku Philipsovou. Psychiatrička. To je klíčová role. Lidi, takový štěk. A on tvrdí, že z ní bude velká herečka. Co je to vůbec za chlapa? Jmenuje se Nick Valenti. To jméno neznám. Čím se zabývá? Mecenáš dělá dobře mě i tobě. Když ho máš, tak si vyhrál v každý době. Nadšení zavládlo, nadšením hoří. Bude mít divadlo. Yeah.
Sinclairová. Ale není na mateřský. Ne, to si pleteš s tou, s Helen Schiffnerovou. Jo, jo, máš pravdu. Ale vezme nám to. No, proč by ne? Poslední dobu má spíš jenom štěky v samých propadácích. To jo, ale je to veliká herečka. No, však má taky za sebou víc comebacku než Bumerang. Dobrá volba, co říkáš? Dobrá? Dokonalá! Dala by tomu šťávu. Jsem rád, že si to myslíš, Davide. Ale bez těch Valentyho peněz nikdy v Týře hrát nebude. Mimochodem, už jsem jí poslal scénář. Co? Poslal? Neměl jsem. Myslel jsem, že budeš rád? Ne, ne, jsem rád. Bože, Helen Sinclairová. Chápete to? To by bylo dokonalý. Nepochybnitelně jedinečná Helen Sinclairová. To je na první pohled jasné. Kdo jiný by se té role zhostil líp? A režíruje to kdo? Nějaký sám. Začátečnický ucho? Sám autor. A dvou propadáků. No, ty scénáře mu právě zkazili režiséři. Já hrála jezerní paní. Violu, Ofélii, Antigonu. Když už to musí být, beru některého z těch geniálních Čechů. Jako je Zimmermann. Nebo Čechov. Nebo Krajíček. Ale kdo je pro boha David Shane? Můj ex-manžel říkával, když už to musí být, a jdeš dolů, jdi dolů s těmi nejlepší. Který ex-manžel konkrétně? Oh, nevím, myslím, že nosil knírek. Samotní autoři bývají zpravidla nejlepšími režiséry svých děl. Boha, Žilien, já a Puťka. Ta druhá má mnohem delší part, to i ta doktorka je lepší role. Ale postava Sylvie Poustnové je hlavní. Slyšíš to jméno? Sylvie Poustnová. Už jenom to jméno páchne naftalínem a je v ní méně šťávy než penzionovaný prostitutce. Ha. Já jsem pořád hvězda, Žiliene. Nehraju pany, ani Puťky. To jsem já, Helen, nádherná Helen, které jeden každý toužil podlehnout. Ta marnivá Helen, vášnivá Helen, pořád nejlepší.
Silvestra? To myslíte asi čínského Silvestra, že? Co to dva dny, Žiljene, to je u mě výkon. Víte, David mě požádal, abych vám předal toto. Malý autor v úctivé prosbě o vzkřížení stěžejní postavy své hry. Jaký je? Má určitě budoucnost. Budu mít poslední slovo. Co ještě? A samostatnou šatnu. To je samo sebou. V šatně denně. Čerstvé květiny, vodu bez bublinek a martiny. Vlastní garderobírku, frizérku, manikérku, kostymérku a fotografa. Sejdu se tedy s tím Davidem, projdeme scénář a snad najdeme způsob, jak dáte Sylvii trochu sex appeal. A kde se to stalo? Koho dostali? Madonna mia! No dobře. Já to teď mám nějaký jednání z doly. Sežeš za tím pár kluků a pak mi zavolej. Hej, jako říkal jsi hlavní role a tohle jenom štěp. Jasně, já vím. Promiň, teď nemám čas. Jako já tady chci jenom přicmrdávat. Rosenbergovi lidi zabili Rokosi Freddyho. A taky Syda a Kennyho. Zabili Kennyho, parchanti! Slyšela jsi, co jsem říkal? Já tam nemám ani žádnou líbací scénu. Žilien řekl, že budeš doktorka. Úplně nejhlavnější doktorka v celý hře. Není tam žádná hlavnější doktorka. Hlavní doktorka není hlavní role. Poznám podle scénáře hlavní role a tohle teda hlavní role rozhodně není. Já bych chtěl mít tvoje starosti. Ty bys víc neskuhrala, ani kdyby tě stahovali zaživa z kůže. No, hlavních rolí je tam víc. Prosím tě, a sedni si, sršet vtipem můžeš i v sedě. Ano? Ahoj, jmény, slyším. Jo, svolej celý klan do garáže. Hej, nechceš tu práci na chvíli odložit? Mluvím s tebou. Ne, musí se to vyřešit ještě dneska. Já za váma za chvíli přijedu. Mám potíže. Tvý potíže mě nezajímají, to je tvoje věc. Moje věc je i to, že chceš být hvězda Broadwaye. No dobře, dobře. Jen se z toho nepotento, prosím. Slečno dole, je tady pan Julian Marx. Já vím, pošli mi, jestli nemůže. Poslyš, až přijdou, okouzli je trochu. Nalhal jsem jim, že jsi skvělá herečka. Já jsem skvělá herečka. Nick Valenti, tak toto je David Chain. Těší mě, Davide. Dolly Neilová, těší mě moc mě těší. Dolly Neilová. Posaďte se. Davide, Dolly si přečetla váš scénář a tvrdí, že je úžasný. Ano? Ano, četla jsem vaši hru a jsem z ní naprosto uchvátaná. Myslíš uchvácená? Uchvácená. Těsně mě děsí, děsně mě těší. Jak dlouho jste, slečno... Říkej mi Dolly Zlato. Dolly, ojistě. Jaké máte zkušenosti? Mám zčetné zkušenosti. Ale oni se neptají na vrdění zadkem, kotě. Nemá sice zkušenosti, ale je přirozená. Víte, ona začínala v klubu jako striptérka. Měla takový proužek látky mezi nohama. Ale tak už dost, oni přišli za mnou. Chci jen prolomit ledy, tak neječ. Kouříte? Ne, já když kouřím, tak většinou zvracím.
Tak skleničku něčeho. Dvojitou, čehokoliv. Já se rád přidám. Veruše, dvě dvojitý whisky. Ten modrý krát, nebo ten zelený. Jakýkoliv, hlavně když to bude whisky, ty modrci. Ať je prohibice. Tak, v čem už jste hrála? No, hrála jsem několika hudebně muzikálních reví. Tak třeba v jednom kabaretu v Cincinnati, jmenovalo se to Vyčuraná Rita. Měla jsem tam solo, možná jste o tom slyšeli. Omlouvám se, není mi nějak dobře. No, mě by teda ještě dost zajímalo, kdo hraje tu postavu Sylvie Postnovy. Ano? Nikdo menší než Helen Sinclairová. Helen Sinclairová? No, tak tu neznám. Tak hele, hlavně žádný keci. Řekni Loneginovi, že jestli odmítne tuhle hru, nechám ho sežrat jeho vlastní uši. A bez kečupu. Nika si nevšímejte, on takhle ventiluje své deprese. Vymáčknu z něj všechny vnitřnosti a nechám mu tak maximálně tlustý střevo, aby se z toho mohl ještě posrat. Co pak, nechcete se projít? Potíte se jako prase? Mám nějakou nápadu. Kolísá mi cukr v krvi. Jej, dám cukr v krvi. Jo, a víte, že už mám i pár nápadů, jak ten váš kus vypíglovat. Víš co, Čiči? Zapal to! Celý to tam spál! Přímo nápadu. My už asi budeme muset jít. No ježišpane, nechoďte ještě. Venuše! Tude sám jsem tu rundu. Prosím vás, já přece nevysvěla do tohoto toho města, abych byla barová tanečnice, že jo? Na zdraví, kopnem to tam. Já se omlouvám, chlapci, mám nějaké trable s firmou. Opravdu? A jakou máte firmu, Niku? Stavební. Aha, a jak se jmenuje? Jmenuje se Nestrkej nos do cizích věcí a buď rád, že jsi naživu. Chápu. Není mi dneska nějak dobře, budeme muset ušít. Dobrá, ještě si o tom promluvíme později, ale klapne to. Na Broadway. To bude určitě velkolepá událost. Ne! Ty jsi se snad zblásil. Ty věříš, že tahle ženská může hrát doktor? To monstrum v negliže. Dlouho jsem neslyšel blbější vákon. Pokud bych chtěl být poetický velice, řekl bych, že má hlas jak motorovou pilu. A to možná křivdí lesnické technice. Proč mi to děláš? Proč chceš ublížit mému dílu? Ty jsi snad úplně šílený cvok. Nechceš snad udělat ke slávě krok. Nechceš snad svoji hru v divadle mít. Ústupek udělej roli té holce, dej, prober se a přestaň snít. Jsem děvka a kompletně zaprodaná. V tom nejhlubším pekle se potká, do toho bude podívaná. Jsem coura. Ač býval jsem grafomanem, teď všechny své ideje bourám. To smlouva je se satanem. Davide, je to sice džungle, ale není to zas takový peklo. A Nika Valentyho si prostě nemůžeme rozlobit. Chápeš to, že ano? Moje umění, mé dílo, což chci ten úspěch natolik, že se kvůli němu zaprodám.
jsem zaprodanec. Můj bože, já jsem obyčejný prostitut! Co tam už, Karole? Chci na ní Bobby Putzmana. Viděl jsi ho teď někdy? Je strašně tlustý. Žilien, mluvil jsem s jeho manažerem. Do měsíce to schodí a bude zase fešák. Chci ho na poručíka Masterse. Chci Bobby Putzmana a Helen Sinclairovou. Jinak to nepřežiju. Ne, Bobby ho raději ne. Na něj bych moc nesázel. I kdyby něco schodil, pořád bude jako zadnice mojí tchyně. Ne, už žádné další kompromisy. Je to moje hra a já ho chci a chci a chci. A nejsem žádná děvka. Jsem David Chain. David, těší mě, že vás poznávám. Úžasná hra, precizní dialogy. O, děkuji. Jsem potěšen, že jste přijal roli. Ale s radostí. Asistent režie, Mitch? Zcela k vaším službám. Všimně, Mitchi. Mohu vám nabídnout kávu, doutník, či třeba uzeného lososa? Mitchi, mohu vás požádat pouze o horkou vodu a citron. Ale zajisté, posaďte se zatím. Jistě znáte Žiliena Markse. O, ano, Žiliena. Naše meče se již skřížily. Bobby, vypadáte báječně. Děkuji. Řekl bych, že navzdory kruté dietě, které jsem se podrobil kvůli této roli, jsem superlativně disponován a velmi se těším. Dobrý den, dobrý den. Nevstávejte, nevstávejte na první zkoušku. Nesu pro každého dárečky. Ale to je roztomilé. Ale to nestojí. Znáte Arnolda? Ahoj, Arnolde. Pozor, je to sice čivava, ale koluje v něm krev do brna. Takže pozor na to. Je samozřejmě jenom ženatý. Myslím, že Mitche už znáte? Ale ano, hovořili jsme spolu po telefonu. Ale ještě asi neznáte našeho poručíka Masterse. Bobby Putzman, Eden Brantova. Těší mě, madam. Ale je mi ctí, chceš bumbinkat mlíčko, proučko? Mám ho přinést misku. Ale to nebude třeba, ještě ho kojím. Samozřejmě jenom řekl. Ježíš, musíš se na mě pořád takhle, ty! Pan Valenty nařídil, abych chtěl pořád v patách. Hlavo skopová. Ahoj, Doli. Hej, Zdárek. Tohle je doktorka Filipsová, Doli Nýlová. Ráda vás vidím. Žilina, uznáš? Tohle je můj asistent Mitch. Ahoj, Mitch. Ahoj, Doli. Eden Brantová, ta hraje Daphne. Ježíši, jak rozkošný pejsek! A Bobby Putzman, poručík Masters. Těší mě. Moc, moc mě těší. A vy jste... Já jsem tu s ní. Je tady se mnou. Dobře, dobře.
Za chviličku zkoušíme, takže... Hele, ty bubole, zaparkuj se tamhle někde v koutě a koukej se tam trochu schrupnout, jo? Nevidím moc rád, jsou lici z lidé u zkoušek, takže bych raději... Co jsi to řekl? No já jen... A ty seš kdo? No tak, prosím vás, jsem režisér. Moment, pane... Číč, jsem Číč. Pane Číčo. Žádná Číča, žádnej pan, prostě Číč. No tak dobrá, posaďte se někam, ať můžeme začít zkoušet. S tím si ještě užijeme. Ježiš, nebojte se, nebude nikoho obtěžovat, bude se jenom dívat. Je to můj bodyguard. Prosím, odpusťte mi to zkoušení. Představte si, můj pedikérku ranila mrtvice. No a přitom ovšem držela v ruce pilník. Urazila mi ho rovnou do nohy. Musela se to bandážovat. No ale, můj bože, chudáčku malý. A jak ráda vás vidím. A jak ráda to vidím zde. Tady jsem, myslím, už hrál. Kolik to má místa? 400. Ale té lípy se nevzdám. Prázdném sále to tolik nesmí. Ježiši, to je čokol! Ježiš, ale já nesnáším čokly! Tak asi začneme první čtenou zkouškou, co říkáte? Potřebovali jsme peníze. Ale chápu, v komštu to není vůbec snadné. Co to bude, pánstvo? Martiny, suché, velmi suché, dvakrát. Jak víte, co piju? A vy chcete také, tak přijímat. Konečně máme trochu příležitost pohovořit s dědy. Víte, jsem nesmírně poctěn tím, že jste navrhla zajít po zkoušce na skleničku. Já nechci hodnotit svoji hru, ale musím říct, že čtete přenádherně a v té roli budete brilantní, paní Sinclairová. A pro vás, Helen. Ta hra, Davide, ta je krásná. Jen ta moje postava se mi prvou zdála taková plochá. Plocha. Ano, to byl záměr. Vidíte, a já jsem se na ní podívala jaksi zvnitřku. Opravdu?
stejný smuty život jako tvůj, tvá matka s tvým otcem. Až tak? Hovoř. Stále se snažíš vše oživit v celém tom zkostnatění. Změň to, ha! Tady žádný ha není. To ha jsem si přidala. To tak přidala, to se dělá. Jo, to můžem, to je improzní, improzívace. No tak to nemůžeš. Ale můžu, když se mi chce a mě se chce. Prosím tě, ty tomu prdla, jestli rozumíš, tak zavři klapačku a čti už. Podle mě dost blábolíš. A podle mě jsi degenerovaný skřet, tak zavři hubu a čti. Ty drž hubu. Ti říkám, nebej Nikola holka, tak... Stejně jsi idiot. Co tě vede k osnování teorií tak spletitých? No to mi teda posol bulvu. Za tohle vyhodí peníze, opravdu je blázen. Vidíš, je to hovadina a pozná to i Venuše. Tak co, miláčku? Jak to, šlo na zkoušce? Jsou to všichni agorantní tupci. Ano. Neotrovolí nikdo. Bez obav. Chtěj po mně, abych opakovala věty a učila se je naskomtět. No ale přesně to jsi chtěla, ne? Být herečkou. Já vím. A bolí mě hlava, Ježíš, nech to, nemám náladu. Jak to, že nemáš náladu? Náladu ti radím, slečinko. On si tě platí. Sklapni, Veruše. Jak jsem řekla, nemám náladu. To musí mít náladu pokaždý, co si umadaš. Přestaň dělat fóry. Dej si sprchu. A někam si vyjede. A taky mám výborný francouzský vín. Pašovaný. Jak jsem řekla. Nemám náladu. Nedělám fóry. Dneska žádná akce. Jsem stahaná ze zkoušky. Miku. Já chápu, že jí tam mám hlídat, ale proč to s ní mám ještě zkoušet doma? Popouškovat neumím a měl jsem jít dneska rande. To děvče se musí něco naučit, jasný? A na rande zapomeň, mám pro tebe teď ještě důležitější práci. Čeká tě výška. Potřebuji vyřídit vzkaz jednomu našemu obchodnímu partnerovi z Evropy. A co přesně jde? Že už je náš bývalý obchodní partner. Jeho film, jeho štěj je zcela
Když jsem byla mladá, měla jsem přát. Chtěla jsem si navléknout korále z tisíce hvězd. Kéž by radši lidi netížilo břímě paměti. Proč tu jako kráva lítá, má to snad být korida, dokud se tu takhle zvítá, ani v lásku nevydá. Tedy radši mám si se mnou nepřekáže tu mění, všichni druzí musí vlednout, velká vztah se nezmění. Tohle ne a basta fidly Sylvie se nesníží, podat své sokyni židly, protože jí přehlíží. Nesmím chodit, sedět nesmím, nejspíš nesmím ani stát, tak co si takhle pověsím a v průvanu tu vlád. Hlavní jsem tu já. Odradí, že mě s takovou hrou manžel vůbec podvádí. Hele, do scénáře koukej, je tam jasně napsané, že já se mnou prostě koukej, ty ho nevíš a já ne. A vůbec nevíš, o čem žvaníš, když scénář asi znáš. Poslyš, jestli tak ty ještě vůbec menstruaci máš. Ty na tohle to je vyšíliš, to už je vážně přehnaný, až mě z toho hlava políbá, ty někdo aspirí. Lékárničku mám, koukil jsem jí sám. Se mnou drahá jinak prospělý padá. Hlavní jsem tu já, hlavní jsem tu já, to si teda vedle zleto. Hlavní jsem tu já. Davide, co kdybychom si zatím zkusmo projeli tu scénu druhého jednání? Dobře, teď tady je druhé jednání od začátku. Poručík, Sylvie a doktorka. Chci rozvod, Sylvie! Naznačil jsem to již 100krát, doufám, že to pochopíš? Pochopit si však odmítla! Oh, doktorko, připadá vám snad opotřebovaná, zlomená nebo snad neatraktivní. Ale paní Poustová, vy jste sochistka. Masochistka! Masochistka? Masochista je člověk, který si libuje bolesti. Libuje bolesti? Co pak ona je debilní? Možná, že je tahle pasáž nadbytečná. Trochu to tady zkrátím. No to ne, ta pasáž líbí. Já už si umím naspamět, až na to jedno blbý cizí slovo. Tvůj přednes je fajn, ale víš... To je jako, že budu mít kratší text. Tak podívej se, moje role už je takhle krátká až dost. Ale každá hra se ještě upravuje během zkoušek. Slyšeli jste ji? Ona si nepřeje, abyste jí brali věty. Já jsem autor hry, to je mi fuk. Pan Valenty nařídil, ať je to děvče hodně na scéně. A jestli se ti to nelíbí, tak si to můžeme jít vyříkat ven. Dobře, nebudeme tedy nic škrtat. Pokračujte s chnutím doktorky Philipsové. Srdce je labirintem zákeřné propasti, neschudné svými zátarasy. No tak tohle říct nemůžu, páč to vůbec nedává smysl. To je určité symbolické vyjádření složitosti vztahu. Prostě to řekni, jak je to napsané. Ne, je to hovadina, já to říct nemůžu a říkat to nebudu, nebo se tady strapňovat. Marek, je to blbost. A hlavní poradce. To nejsou to lidský řeči, já jenom, že takhle nikdo nemluví. Hele, až mě bude zajímat tvůj názor, dám ti vědět. Ale já z toho taky nejsem odvázaný. Sedím tady a furt do kolečka poslouchám pořád ty samý sračky. No tak jdi pryč, nikdo tě tu nechce. Neschůdný svými zátarasy, furt mi to leze do palice, jsem z toho úplně tumpachový. Ježíši Kriste, to je šílený tohle. Pojďte radši na oběd. Hodinka stačí. Ne, dokud neřekne tu blbou lajnu. No tak ji vypus a nerozčuj se kvůli tomu tak. Je opravdu trochu divná. Souhlasíš s gorilou? A tak Davide, prosím tě. Jeden škrt tu scénu to nijak neničí. Ale o to přece nejde. Já nebudu poslouchat chlapa, co má IQ asi tak minus 50. Už to mám pokrv! Takže pauza na oběd.
Tu uječenou naivku bys měl vykonat. Myslíš dole? Mám sice chuť se k ní vplížit s polštářem a udusit ji, ale obávám se, že s tím nic nenadělám. Kazí to! Inteligentní divák jí neuvěří, že je veterinářka, natož doktorka lidských duší. Chápu, ale je to ten kompromis, na který jsem musel přistoupit. Pokud chci tu hru uvést, musím se podvolit. Podvolit? No snad její part trochu seškrtám, když dá její bodyguard souhlas. Tak na tvoji hru, Davide. Na naší hru. Přála bych si, abys napsal hru jen pro mě. Opravdu? O nějaké velké osobnosti, třeba Lucrecia Borgia, nebo Marie Curie. Ano, pustím se do toho. Ale než se do toho ponoříš, nepodíval by ses prosím ještě na tu scénu ve třetím jednání. Víš, kdyby se Sylvii podařilo poručíka svést na místo toho, aby byla definitivně odmítnutá, osobitost postavy tím i jenom získá. A to je geniální nápad. A co pak je s tebou? Helen, co když ta hra propadne? Co když opravdu píšu špatně? Co když ten scénář je malér a není to jen kvůli Doli? David. Ty víš, že od toho zkoušky jsou, aby z toho vzešel ten nejlepší výsledek. Líbí se mi tvůj přístup. Největší pozitivum vší té námahy je, že přijdu do divadla, vidím tebe, pracuji s tebou, mluvím s tebou. Helen, ano. Já tě asi miluji. Ne, nemluv, nic neříkej. Já si nemohu pomoct. Davide, prosím, my nesmíme podlehnout. Je to jak palčivý gejzír ohně nevyřčených slov, který spaluje. Dej mi to, o čem nelze mluvit, o tom nezbývá než mlčet. Nemrhejme slovy. Helen. Tiše, buď tiše. Setrvejme v obětí myšlené. Necht naše duše. Ty jsi prostě úžasná. No, ona mluví jako kniha. Hotový úvod do filozofie. A proč vlastně utíká od toho tak náhle? Protože je impulzivní. No, já nevím. No jo. A já si jako nevím, proč jí dávám tak blbý rady, když jsem doktorka. Ty nedáváš blbý rady. Ty chceš poručíkovi pomoct. No jo, ale v prvním jednání tam sama říká, jak jí tomu změnil život. No, a pak se náhle zblázní do poručíka. Nějak nezdá. Dejte tomu šanci. Já už mám těch disputací dost. Povím vám, co je na tom špatně. Ježiši Kriste. Žiljene! Jakou zapeklitou situaci řešíte? No, neměla ho nechat. Ať to má neopouští, ať je s ním. Poručíka přece klofne, kdykoliv bude chtít. Co mlčíte? To není špatný.
Mně se to líbí. Bude to takové víc dramatické. Něco na tom je, má to dobrý koncept. Ona svého snoubence ještě neopustí. Otevřely se nám zcela nové možnosti vyřešení. Cože? No rozhodně lepší než ten původní blábol. Božíčko, mně se to líbí, Davide. Davide, vážně. Ta verze předtím byla trošku nudná. Zkus to. Postavy teď budou přirozenější. Ježíš, tohle se mi zdá. My zkusáhli jste se snad. Takhle se nám hotový má teď rozvrtat. Co já myslím, teď povím z plných plic. Všechno je mi jasný. Já nepřepíšu vůbec nic, a kdo je ten čík, má snad k moudrosti klíč. No tak autor jsem já to balím, odcházím, mějte se tu fajn. O tom, co jsem světu říct chtěl, sotva máte šaj. Já teda končím, nechci přitom být, až mi mouru zmrzní tenhle blbej troglodyt. Takže tohle má být můj trest za práci mou. To si mám rozničit sám, a to se spíš si nohy vzdám, a proto se ptám, je to pravda či chlap? No tak, autor jsem já. Haló, autor jsem, no tak autor jsem, sakra vždyť autor jsem já. A já už na to taky hážu pokaz. Srdce naslouchá jenom svým zákonům. Ha! Dej do toho víc života a prostě buď přirozená. Hodně to pomůže i ostatním. David je excentrický umělec. Proto pokaždý vybouchne jako sopka? Umělec je tvor emocionální. Jo, aha, umělci jsou emocionální. A ty jsi taky umělec? No jistě, aby ne. Aha. Takže jsi taky emociální. Já bych se tě chtěla na něco zeptat. Zdá se mi to, nebo po mně tak trošku pokukuješ? To víš, že po tobě pokukuju. Jsi moc hezká. Já vím, díky. No jo, já jsem si taky všimla, že ty máš děsně velký apetit. Ty máš hlídače? Asi šel hrát konečný, mám tak 2 hodiny od něj klid. Nám hercům na emocích záleží. Pojď teď se mnou, když tečíč nestřeží. Doli, teď nechci tě mít.
desátý už tu hru přepisuješ? Postava Sylvie Pousnové je pořád trochu moc antiseptická. Chci trochu zerotizovat. Do na tý šťávu. Podle mě je to tvoje nejlepší ženská postava. Předtím ti moc nešlo psát o ženách a pro ženy. Nechápeš je. Důkazem je i tvůj vztah s matkou, babičkou, sestrou, s tetou, se švadrovejma. S tím nezačínej. Myslím, že nemáš tak úplně pravdu. Dneska to řešit nebudeme. Dneska slavíme tvé narozeniny. Každopádně mám čuch, že to bude velký úspěch. Děláme hromadu peněz, kamaráde. Happy birthday, Davide. Hele, podívej, kdo tu taky je s nějakým děvčetem. Vlastně, té gorile dlužím omluvu. Možná to nebyl tak úplně špatný nápad, co dnes říkal na zkoušce. Strašně ses rozčílil. Odcházel kvůli ze zkoušky a teď se mu budeš omlouvat. Dal jsem přetažení. Ujel jsem. Slušela by se omluva. Jsem tu hned. Všechno beru zpět. Ten tvůj nápad je dobrý. Omlouvám se. Ahoj, Davide. Tohle je Čičonia. Ahoj, Čičonia. Ahoj, těší mě. Kdo to je Čiči? Spisovatel. Klidně si sedni. Jsem nevěděla, že znáš spisovatele. Kdo znáš? Ty mlč. Změnil křivku. Davide. Víš, v čem je hlavní problém tvýho děje? Tak předně, vůbec nevěřím, že toho chlapa miluje. Má ho spíš v državě. A nesnese pomyšlení, že by ji opustil kvůli jiný ženský. A z toho se nakonec cvokne. Takže, když si ta doktorka bude myslet, že ta Silva... Jmenuje se Sylvie. Jo, Sylvie. Jednu Sylvie jsem znal. Ano. Byla to mé sousedka. Sylvie Pinčusová. Ženská jako dělo, manžílek takovej za grož pudla. Nasekala ho sekerou a naházela ho do popelnice. Do dneška jsem nepochopil, co tím ta ženská sledovala. Proč to rozebíráš přede mnou? Ty mlč. Mám slabý žaludek. No pověz radši, co s tou hrou. Jo, tak. Ta doktorka, ta moc dobře ví, co ta Sylvie prožívá. Pocitově se na ní napojí, chápeš? Správně. No a poručík, ten je sice pod pantoflem, ale je to sympatický chlap. A ona je do něj taky zakoukaná. Jenže poručík, když se rozejde se Sylví, tak už s doktorkou nechce nic mít, protože je na něj moc sebevědomá. No a to on nechce. Tak si radši začne s Dafrem. Člověče, ale tohle je úplně jiná hra, než jsem napsal. A jak chceš vyřešit ten Sylvin pocit viny? Já nevím, tak rozvedeš trošku ty dialogy s doktorkou a nějakou myšlenku přece uslyšíš. Co pak myšlenky chodí na hlas? A nebo něco nás napadne. A ty už mi neskákej do řeči. Já to nic neříkala. Ale myslela jsi. To je tady síla. Sylvie už není pasivní. Znovu láká poručíka do svých sítí. Má to větší vpád. Úžasné. To si mám zase celý zapamatovat. Je to nádherné. Kde jsi vzal ty dokonalé nápady? Abych řekl pravdu, nejsou úplně moje. Ale a čí boží? A tak svým způsobem samozřejmě moje jsou. Skromnost velkého ducha značí, Davide, jsi skutečný talent. A nový vítr tohoto divadla. Já myslím, že slovo genius to vystihuje docela přesně. Tohle je konečně něco. Tím pádem nám dokrystalizuje i to třetí jednání, panstvo. Ta hra, to bude trhák.
Třikrát hurá spisovateli. Hip, hip, hurá! Hip, hip, hurá! Hip, hip, hurá! Tak, panstvo, zkusíme první jednání od schůzky Sylvie s Daphne. Připraví se Helen a jdu. Kuš, ty psisko, jedno! Tak jsem přepsal i to třetí jednání. Četl jsi to už? Jo. Zas úplně na prd. Fakt? Jo, fakt. Navíc takhle nikdo nemluví. Proč to nenapíšeš, jak ti zobák narost? Co tam poetický rádek? Děkuju. Ale poetika je ptákovina. Lidi věří tomu, co vidějí, a herci musí být přirození. Hele, dej to sem. Co to děláš? Neptej se tak blbě. Ty to dokážeš přepsat? Hele, když jsem podpálil školu, tak mě ještě naučili číst a psát. Ty jsi podpálil školu? Ale na výročí Jana Husa. Nikdo tam nebude. Nechceš se mě zeptat? Co se bude dít, když to přepíšu? Neboj, nikdo se to nedozví. A když to přepíšeš, tak? Hele, ty jsi už vaněný intelektuál, ale u nás pod světí se nekecá. Tak ty si běž rád s tágem a tohle to nech na mě. Sylvie v tom Cvokhausu. Myslíš v sanatoriu? Tak, co kdyby dostala delirium tremens a měla vidiny? Jakože halucinuje. Měla vidiny a zjevuje se jí neboštík první manžel, promlouvá s ní. Myslím, že to by vyřešilo spoustu jejich pocitů. Proč mě to nenapadlo? Ukáž. Ještě, hoď nám sem dvě piva. To je geniální. Ty už potom nezvracíš. Už je to dobrý. Hezký bar tady to. Jo. Chodím tady docela často. Jsi odsud? Jo. Jsem rodilej New Yorkčan. Sice jsem se narodil 2 hodiny potom, co moje máma přijela lodí z Itálie, ale to už je celkem nepodstatný detail. Hele. Chtěl jsi se někdy živit jinak? Jako jak? Psát? Máš úžasný dár? No jistě. Jsem tak dobrý, že bych se mohl dávat do buchet. Ne, vážně. Máš instinkt a talent. Hele, tak podívej. O tom všem, co nevím o psaní a o divadle, by se dala popsat celá knihovna. A víc, ta tvoje hra nebyla zase tak špatná. Jenom si u toho moc nepoužíval hlavu. Poslyš, Julien říkal, že si
opravdu zabil několik lidí. Je to pravda? To já bych se asi musel do notesu podívat, ale předně vůbec nevím, proč bych ti měl zaspívat a proč to chceš vlastně vědět, nebo výslech to má mít. To seš na dostenkým ledě, to by si smoh natrobit. Hele, já jsem autor knížek, ryzí svět mě zajímá. Životu mám sice blíže, leč i smrt mě dojímá. Jak ses dostal k téhle práci, jak to celý prožíváš? Jestli svůj klid někdy ztrácíš, s lítostí se potýkáš. Moje máma, moje táta, jsou zločina podsvětí. Jenom v tom už od 15, nevím, co je dojetí. Moje máma a můj táta jsou zločina podsvětí. Jenom v tom už od 15, nevím, co je dojetí. Cepín dozad. Cepín? No, cepín. Byla to strašná fuška. Musel jsem ho tam vrazit snad 40krát mizdy. Ale zapomeň na to. Je, hele, kdo tamhle jde. Omluv mě na minutku. To líbí. No, trochu jsem se snažil teď jej zvednout. A tam je původní nuda a vyčpělost. Je to třaskavé a postavy jsou opravdu živoucí. Takže má původní verze byla špatná. Ta myšlenka, ta tam byla. Bylo to takové strojené. Upřímně řečeno, Davide, nejlepší na té tvé první verzi byly ty úhledně psané režijní poznámky. No, pěkně děkuju.
To jsem si na úpravu poznámek já vždycky dám. To jsem se naučil, když jsem dělal redaktora v nakladatelství. Korektury textů, věcné poznámky. Bože, to tě bavilo? Bavilo. Ale víš, slávu slíznou jiní a tvoje jméno se nikde neobjeví. Oh, jak frustrující. Ale ty na to máš psát velké hry. Četla jsem i tvoje starší věci. Byly tam dobré nápady. Bylo to takové strojené. Teď jsi se konečně odvázal a ukázal, co v tobě doopravdy je. Víš, Helen, musím se k něčemu přiznat. Ano. Já... Ne, nic neříkej. Chceš se zase začít podceňovat. Ale já vím, že teď stojíš na prahu velké slávy. Svět se ti otevře jako Lastura. Ne jako Lastura. Svět se ti otevře jako klín milované ženy. Já ani netušil, jak mocná si inspirace mému psaní. Podívej se z okna. Ten nádherný výhled, vidíš? Miliony blikajících světel. Miliony zlomených srdcí. Tam dole, to je Broadway. Tvá ulice. Ano, to je má ulice a já bych ti ráda dala. Inu je tvá, jestli chceš. A kdo by nechtěl? Záleží jen na ní, to znám.
prostě láká spáchat dřív. A já se bráním. Schovej, lásko, ten svůj chtíč. Teď já vím, co řek mi čít. No a tím trápím vyhužování. Sexu mi brání. Snad se mi nechceš vyhýbat, teď, když jsi ta hvězda. Ne. Pár panáčků ti zvedne na hladu, kotě. Dneska to bylo báječné a ty už umíš celou roli naspaměť. O, pardon, pane Valenty, jen mi drahá v tom druhém aktu trochu přidej na tempo. Víš, v téhle něco, cituješ Hamleta? Na to bude dost těžko, tam si nějak nemůžu vzpomenout na slova.
Ano, já vím. Je tam být či nebýt. Mně se jinak trochu hůř navazuje na to tvoje... Být či... Nebýt. Máš toho moc být. Oraš si trochu. To bude perfektní roli, neboj se. Tedy obzvlášť, až zvládneš ten odchod z jeviště v posledním dějství a nepropadneš skrz kulisy. To je? Podpáta, mlade! On něco cítí. Ty tam někoho máš? No jasně, ukrytýho milence, ne. Prostě vem si toho čekla, vypadni. Tak hele, Niku, já se teďko převdíknu, jo? A pak si spolu zajdeme někam na drink. A proč tak štěkal? Ale... A ten Hamlet je kdo? Ten hraje s váma? Já ti to pak vysvětlím, tak šup, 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 šup. Jdeme. On tu někde bydlí? Kdo, Hamlet? Ha, ty srandisto. Tak ti. Tady. Duch je čistý, jelej. Dobrý den, Eden. Jak se těšíte na dnešní generálku? Pane Kucuane, vy jste nám vzal psí suchárky? A sežral jste je! Rozhodně ne, jak to můžete říct? Tak mi ukažte kapsy. Nic zvířátkám neberu. Vy sežerete všechno, co před váma neuteče. Podívám se sama. Nechte moje kapsy, ženská jedna bláznivá. Podívejte se. Zloděj! A to mlíko, jste mu včera vybral taky vy. Já! Zavališ tě ty špekoune. Přepadla mě. Jako přepadla tě, protože jsi sežral žrádlo pro její přeško. Už by tě taky někdo měl srovnat, dala tě ty blbalé gulata. Bolí to hodně, bolí to moc. No tak pojďte, odvezu vás k doktorovi, podívá se vám na to. Ale to nestíhneš generálku. Se z toho podělej, to má být jako na dosmrtí mrzák nebo co? Sice ještě trochu kulhá, ale... Poslyšte, příteli, přihoďte jí tam ještě pár vět. Ať je na jevišti díl. Já, víte, pane Valenty, mohu vám říkat Niku? Těžko se přepisuje hra v takovém stavu, když už je vypilovaná. Když se
producent a režisér shodnou, že je to ono. Už se to nemění. Ale abych nepřeháněl, malé změny občas. Ale tato hra je výborná. Tak si to vyjasníme. Rád. Tomu děvčeti dáte větší roli. Nebo vám z toho udělám kulničku na dříví. Byla nádhera, když na generálce Dulin tak říkala opravnická herečka. Kde jsi tak rádi posehnal? Profesionální předvídavost. Musíš mít vždycky někoho v záloze, aby aspoň uměl text. Uměl text. Ta holka byla fantastická. Hra úplně ožila a vyzněla mnohem líp. Počkej, poslouchej mě a setrvej v realitě. Hrát bude Doli, jasný? Ale tohle bude tutovka. Budeme mít vyděláno a už nebudeme potřebovat prachy Nika Valentyho. To nejde o peníze, chápeš? Kromě profesionální předvídavosti trpím taky půdem ze záchody. Když neobsadíme Doli, tak ty, já i ten blbej pes skončíme na něhacní. Ale Doli nám to fakt kazí. Ne, skvělá, ano, skvělá. Poslouchej, podvést Nika Valentyho se vážně nevyplácí. Do dalších her si nejmeme kohokoliv, ale premiéru odehraje Doli, jasný? Řeka je hluboká a blbě se v ní plave s nohama v betonu nebo s olovnýma knuflíkama ve vestě. To byla nádhera, když Doli jen text říkala opravdová herečka. Jestli ji tak narychlo sehnali. Profesionální předvídavost. Ta holka byla fantastická. Ta hra úplně ožila. Doli nám to vážně kazí. Dejme tomu, že je trochu slabší než ostatní. Ne, není. Já myslím, že je slušná. Slušná? Slušná to teda nestačí. Ale je spíš hrozná. Ona moje slova úplně vraždí. Nadělá víc škody než užitku. Nebude ničit moji hru. Tvoje slova? Tvoji hru? No dobrá, tak tvoji hru. A dal jsem do toho taky dost a chci, aby to bylo perfektní. Najdeme jinou holku. Lepší. Třeba tu, co teď zaskakovala na generálce. A Doli jako co? Co pak nevidí, že Doli z toho dělá propadák? Diváci to nepoznají. Ale poznají. Teď jsou přeci slepí, hluchý a blbí. Po každý, když jí slyším, tak mám chutí hledat cepí. Čiči, povědí se a dej si strchu. Nemůžeme jí vyrazit. Hele, neřvi na mě. Neřvu na tebe, ale ty to fakt přeháníš. Nech mě vejt. Úplně mě z tebe rozbolila hlava. To chce trochu studený vody. Vsteklou ne. Just a perfect day. Drink sangria in your heart.
vůbec se neukázala a za 2 hodiny začíná premiéra. Zkoušeli jsme ji volat, ale nebere to. Kde se jenom fláká? Už by se tak nervově zhroutila. Doli? A jde pál. A žádný nervy nemá. To je fakt, její mícha nedosáhne na mozek. Máme tady náhradnici? Ano, ano, je připravená okamžitě zaskočit. Pánové, víte, co je z Doli? No co zase? Je v pánu. Cože? Odpočívá v pokoji. Skončila svou existenci. Vydechla naposledy. To jakože natáhla brkát. Prdí do hlíny. Spí s rybičkami. Přesně tak. Našli jim dokáž, asi vyřizování účtů. No těpit. Tak já to jdu říct ostatním. Počkej, Miči. Radši, ať se tu svobodu zbí ode mě. Ahoj, Davide. Jak jsi mohl? Nebude kurvit tvoji hru. Tvoji hru? Už po druhé jsi si přivlastnil. No dobrá, tak naší hru. Ale to by přeci taky vadila, ne? No to přece nejde. Možná, že ničila tu hru. Do jisté míry ji ubírala na síle. To přece není důvod, aby si zabrdala. Ne? A co teda? To radši zabiješ krásnou hru? To ti nikdo neřekl, že tohle se nedělá. To není morální. Tohle je smrtelný hřích. V tomhle já teda nejedu. Já nechtěla, abys jí zabil. Hra teď bude lepší. To je tak primitivní. Ale účinné. Mě na úspěchu hry přece taky záleží. Ale asi ne tolik jako mě. Víš, můj táta miloval opery. Fandil pěvcům. Ale jak něco nezvládli. Co? Zabil je? Palermo. Hele, já jsem taky umělec. Sice ne tak velký umělec, jako seš ty, ale trochu jo. Ale hlavně jsem člověk. Jsem slušná a morální bytost. Nevraždím. Jsi vrah. Ty zvíře, ty stvůra. Vlastně nestvůra. Tak poslouchej. Nikdo, ale lautr nikdo, nebude ničit moje dílo. Číči, a co Deniku? Celkem o nic. Chci se jenom promluvit. Čekají nás smutné dny. To jo. Divadle už se všechno chystá na premiéru. Chudá holka. Byla mi z ní hvězda, viď? To určitě. Její smrt nezůstaneme Rosenbergovým dlužní. Otázka zní, jestli to byli Rosenbergovi lidi. Máme nějaký typy. A oni v tomhle asi nejedou. Ne? A kdo teda jiný? Nevím. Smysl mi nějak uniká, ale doufám, že se to vyjasní. Proč jsi byl vlastně v divadle? No, slíbil jsem hercům, že se stavím. Docela jsem se s těma týpkama skamarádil. To ti není moc podobný. Ty nepěstuješ kamaráčovty. Ale ne, tohle to je taková jiná situace. Marty Bannister viděl, že si naložil Doli do auta. Kdo, já? Jo, vlastně jo, vzal jsem jí, ale vyhodil jsem jí kousek za divadlem. Vyhodil, teda tak do vody. Ty jsi proti Doli něco měl? Proti Doli ne. Měl jsem jí rád, byla s ní sranda. Tak občas jsme se chytli, no, Doli jiny bousky. Ale bral jsem jí. Bral jí. Vsadím se, že hlavně ze zadu. Tak proč si ji nepřivez večer do klubu? Řekla mi, že rande padlo a že jí mám vyhodit za divadlem. Za divadlem? V noci? Jak jsi tam nechal samotnou? A proč mi to nepřijel říct? Niku, nechci nic zapírat. Měl jsem prostě akci v Kulečníku. Já vím, že je to průšvih.
Vždyť přeci víte, že bych pro vás skočil do ohně. Do ohně? Teda tak do vyhaslýho. Čiči. Niku, poslouchejte. Budu teď popřát hercům zdar. Jsou dost pověrčiví. A potom si toho chlapa najdu. Já ho najdu, jo? Dobře, Číči. Tak zatím. On to urobil. A nevím prečo. Ale urobil to. Možná spolu něco měli. Co mi to tu vykládáš? Klídek, Niku. Kouvej odhad. No, odhad. Marty Bannister. Je v noci viděl spolu. A starý Doky, to je Číčova pracovna. Číč klame, jako keď tlačí. Cože? Že lže, jako když tiskne. A já si to myslím taky. Strachy byl podělaná až za ušima. Ale na rovinu, Niku. O těch dvou už kolovali řeči. Sklapni! A ty se konečně nauč mluvit, abych ti rozuměl. Zvedni mu trochu náladu. Ale Davide. Co je, co chceš?
Neboj se, bude to super. Zabil si Doličiči. A to ti nezapomenu. A je mi fuk, že jsi genius. Hej, Čiči, konec! Bože, to je geniální! Moment hry přineslo třetí jednání. Autor a režisér David Shane je velký talent. Shakespeare našeho věku. Jo, dokázali jsme to. Musí také pro něco k pití. Gratuluji, Davide, já věděl, že ty to dokážeš. Jo, jsi vedle. Víš, Helen, musím se tě na něco zeptat. A na co? Miluješ ve mně člověka nebo umělce? A to je hloupá otázka. Kdybych třeba vůbec nebyl umělec. Oh, dobrá, muže, který by nebyl umělec, bych dokázala milovat, ale nemohla bych milovat umělce, který by nebyl muž. A ty jsi naštěstí dokonalý muž a skvělý umělec. Ne, nejsem. Helen, musím ti říct dvě věci. Za prvé, miluji tě. A za druhé, uvědomil jsem si, že nejsem žádný umělec. Nemá to cenu, abych dál psal. To myslíš vážně? Naprosto. Právě jsem definitivně skončil s psaním.
To se radši vrátím k práci redaktora a korektura. Helen. Ano? Chci s tebou žít. Odjedeme do tvého domu na Vanyardu a budeme prostě spolu. Helen. Helen, vezmeš si mě? Počkej, nech mě chvíli přemýšlet. V tom případě rozhodně ne. Kolik špíny to pozlátko svítí.